throwing a flashbang. Je tam. Polezu? Jo. Mhm. Má pět, vole. Já myslel, že... Na palác jeden, ach jo. To je odles? Možná vám půjde dozad z té spawn. Do džungle. No. Damn, moc díky smoku, tyjo. Wow, vítej v pekle. To správným pekle. Jedna krátký, kočil. Ne. Spojku asi, kam. To vůbec možné? To je cheater, ty vole, druhej no-scope. No-scope? To byl quick-scope. A jo, tohle jo? Dobře, tak to předtím. No-scope, ne? Byl na shorty. No-scope. Sakra.